Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Stellaris. Budeme pokračovat teda, nebo spíš začneme konečně hrát. A jedný věci si můžete všimnout, a to, že jsem změnil solární systém. A to z důvodu, že jsem si říkal pak, když jsem tam se tak rozhlížel, že je trošku blbý, abychom měli, že jo, tu rasu naši, ty naše Kyrilliany, naše ještěří lidi, kteří by obývali vlastně místo, kde se nachází, nebo normálně by měla nacházet Země a byli bychom v naší sluneční soustavě. To by přišlo taky divný. To pak určitě jako je možný, když si člověk vytvoří nějakou tu lidskou rasu nebo něco takového. Ale takže jsem změnil naše místo pobytu ve vesmíru na jiný systém a myslím si, že to bude trošku zajímavější. Tak, tady máme našeho poradce, dáme si full tutorial. Výborně. Takže naši Takže naší první misí je prozkoumat náš tady domovský systém. A on nám to přidal do situation logu a tam můžeme zmáčknout F5. Já teda radši nebudu mačkat žádný F klávesy, protože by mi to mohlo rozhořit nahrávání, takže to máme tady. Super. Takže potřebujeme plně prozkoumat náš domovský systém, než se vydáme do galaxie a... Abychom toto udělali, označ naši vědeckou loď, tím, že na ní klikneš, to je naši vědecká loď. Science ship. This is our science ship, which is used to survey astronomical objects such as planets in a star system. A planet needs to be surveyed in order to make its resources. To zní logicky. Takže musíme prvé prozkoumat planetu, abychom odhalili její nerostné bohatství. Tak, co tady máme? Survey. Research anomaly, prozkoumat anomaly, nebo vyzkoumat anomaly, fleet stance, research special project, takže survey. Click on object to survey, control click. Můžeme, jo, jasně, aha, my máme asi prozkoumávat jako postupně, then click survey button in the fleet and select a non-surveyed planet. My nemůžeme jako celý systém prozkoumat najednou, my musíme postupně planetu po planetě. Máme prozkoumat náš měsíc Nová Luna. My jsme vlastně měsíc. Aha, protože tohle to bude plynej obr, že? Gas Giant, no jasně, to je plynej obr, my jsme měsíc a my tady máme další měsíc. To je zajímavý. Že my se chystáme cestovat do vesmíru, nebo už jsme ve vesmíru, a ještě jsme neprozkoumali plynej obr, který je hnedka vedle nás. OK, to je trošku takový divný, ale budíš. Survey? Jak to bylo? Tak máme, co tady máme? Tady máme military powered construction ship. Kam pro boha jede? Že mi to někdo říct. Aha, já můžu dát survey takhle, pravím na to. To je výborně. Tohle naše vědecká loď, která je prozkoumávání, bla, bla, bla. Tak. Aha. Tohle mě trošku štve teda. OK. Uh,
ačkoliv lodě můžou warpovat do jakékoliv systému, který je v dosahu, warpové pohony můžou být pouze aktivovány vně gravitační studny hvězdy. Takže musíme být blízko hvězdy. Aha. OK. Lodě vycházející z warpu potřebují čas k nahození systému. A takže když vyskočíme z warpu, potřebujeme nějaký čas, abychom znovu nahodili systém. Délka tohoto procesu záleží na tom, jakou vzdálenost tato loď urazila. OK. Náš jediný skutečný přítel v celém vesmíru. My si zatím projdeme asi jenom takhle v tomhle krátkém videu, protože jsem nechtěl zase nechat týden úplně bez videa, tak my si projdeme tyhle tutoriály jenom tak v rychlosti, nebo ne úplně všechny, jenom si tak trošku seznámíme. Já to pak všechno udělám sám mimo nahrávání, ten tutoriál, nebo většinu toho. A hlavně se obeznámím s tou hrou nějak víc, důvěrněji, abychom pak už měli trošku hladší hraní. Dobře, tak jsme to prozkoumali, co jsme našli. Žádný suroviny, dobře. Prozkoumej ještě ten měsíc. A můžeme technologies. Okay. OK, takže máme tři pole výzkumu. Fyzika, společnost a engineering. Nebo inženýrství. A každý tohle pole nabízí tři možnosti výzkumu. Takže když si dáme fyziku, takže máme na výběr kvantovou teorii, fúzi a orbital energy conversion. OK. Tohle to nám odemkne Physics Lab, tohle to nám odemkne Fusion Reactor. Nuclear fusion produces a great amount of power, but without many of the risks associated with fusion power. Small, medium, kost 40 minerálů. Počkej, musíme se ještě podívat, co to je všechno. Energie. 60 uloženo z 2500 možných. Měsíční příjem 2,52, produkováno 10, a údržba stanic 3, údržba lodí, jasně, takže energie je v podstatě udělaná jakoby na údržbu. Aha. A můžeme vlastně ukládat, takže můžeme fungovat z rezerv, to je docela dobrý. Máme minerály, ty taky můžeme ukládat, samozřejmě asi budeme moci rozšířovat to množství, které můžeme uložit, máme měsíční zisk a tak je to na správu lodí, dobře, tam nemáme moc velký výdaj, tak to je fajn, tohle je jakoby vliv, řekněme. Vliv reprezentuje politický cloud, nevím, co je cloud, používá se k mnoha věcem. Nabírání vůdců, budování hraničních posádek a vlastně jednání s frakcemi. OK, physics research, to jsou dostupné asi body na jednotlivý ty pole tohle. Co máme tady? Society. Můžu zkoumat víc věcí? Jakoby tady jedno, tady jedno, tady jedno? Hele, můžeme New World Protocol, to nám dá biolaboratoř. Biolaboratoř nám produkuje jednu physics, dva society a jednu engineering. Jasně, naval capacity, to nám to nepotřebujeme. Tohle to budeme potřebovat asi brzo, ale teďka asi ne úplně. Kolik to stojí? Stojí to 360 society research. To je tohle society research, co? Máme 20. To bude trvat 36 měsíců.
36 měsíců, 10, 40, 40, 40. Tohle je Voidcraft. Deep Space Outpost. Ha. Ty krásu, to je zase věcí a já nevím, co mám dělat dřív. Počkej, ale jak to necháme, co nám říká? We can research technologies without assigning a scientist to the relevant field. Ale dobře, tak něco zkusíme vynaleznout. Něco krátkého, nejkratší 240. Řekněme, že Physics Labs nám dá dvě Physics. Zkusíme... Jo, to nám přidá 250 pro energii. Energy storage capacity. Energy credits. Výborně, to nám přidá. A to je všechno. A můžeme stavět vlastně... můžeme stavět tyhle ty fúzní reaktory, který power generation produce. To se hodí teďka, budeme potřebovat power. Dobře. Tak. OK. Odpauzujeme to, ať ta vědecká loď dojede na nový měsíc. This is our home world and the capital of our empire. The planet Solary String, which we are currently living on, provides an overview of the planet's important statistics. Jo, takže to jsou statistiky. Guvernér Maxerdok. Plus 2% štěstí, construction hydroponics farm build cost minus 20%. Current population 7 z 10, 4, to je informací, to je hrozný. OK, co je tohle, Capital World, OK, co jsme našli tady na New Luna? Nic jsme nenašli, dobře. Myslím, že můžeme s naší lodí, tady máme opuštěný svět Marble. Tak to zkusíme prozkoumat, projedeme všechno. Dobře, tady máme naši construction ship. Okay. Vesmírné stanice. Aha. Takže můžeme postavit výzkumní stanice nebo těžařské stanice. Cože? Wow. Vědecká loď z blablabla narazila na nepřátelské mimozemské plavidlo a snaží se jim teďka vyhnout. Cože? Narazili jsme na nějakou formu mimozemské, no. My jsme země, že jo? Budeme říkat mimozemského plavidla v tomhle systému. Tyhle záhadné objekty byly označeny jako Alpha Menace, dokud se o nich nedozvíme víc, tak bychom postupovat s opatrností. OK. No, samozřejmě na planetě to tam zavládlo zrušení, vzhledem k tomu, že jsme objevili tyhle ty lodě a jejich vzhledem k tomu, že jejich cíle jsou neznámé, měli bychom očekávat to nejhorší. To je ono. Military power 150. Počkej, musíme zapauzovat. Takhle to otočíme. Co to je za... To vypadá jak masožravá rostlina. To je nějaká organická... Tohle je... přístav. No, problém je, že vlastně my máme tady jenom tyhle tu konstrukční loď. Tady máme naši flotilu. Threats, so
která je složena ze 3 korvet. Rekat, Kundex a Nadling. Tady můžeme nabírat ty vlastně jednotlivé vrchní pozice, guvernéry, vědce, admirály a generály. Můžeme rekrutovat. Bude to stát 50 influence. Leader, experience gain, ship upkeep, ale to je docela slušný. Všichni stojí 50, teda 44, admirál Aksemekat. Skill jedno hvězdičko je i fleet logistician, adaptable, aggressive, fire rate plus 20%. No, vzhledem k tomu, že jsme narazili na vetřelce, tak budeme potřebovat někoho, kdo nám přidá trošku do útoku. Takže přidáme tohodle a přidělíme ho týhle z té flotile těch 3 korvet. Otázka, můžeme? Tohle je flotila Void Skulkers. Můžeme vyrobit novou build. Tak. My máme na výběr buď to korvetu, construction ship nebo science ship, dobře, tak dáme korvetu. To bude 63 minerálů a bude to trvat 60. Čeho? Sekund. OK. A tahle loď tady prostě stojí? Tady stojí. Dobře. Výzkum. Ty bláho, to utíká nějak rychle ten. No tak ono taky na to putování vesmírem, to aby neutíkalo rychle, že? Takže máme výzkum. Jasně. OK. OK. Dobře. Musíme vyšetřit. OK. Takže otevřít situation log a vybrat research a... Tohle to. Potřebujeme se dozvědět více o těchto záhadných vetřelcích. Máme pro ně kódové označení Alpha Menis. Alfa hrozba, alfa hlavní hrozba v podstatě. Jestliže mají nějaký jazyk, musíme ho dešifrovat a navázat komunikace. Za 180 dní to bude ukončeno. Dobře, takže zkoumáme. Co je tohle? Engineering research. Hostile fleet present, ok, tady nám to nabízí tyhle ty, to jak v civilizaci, jak jsou tady tyhle ty. Jo, ta naše vědecká loď se vrátila zpátky na základnu, to je výborný. A my už zatím budeme stavět teda... Můžeme tuhle loď jako přesunout třeba... Evading hostile fleet, ty jsou tady a on... Vejduje hostile fleet, no tak to je teda... Běž, ať jsi s tou konstrukční lodí. Ty běž blíž k planetě. Oni jsou tak zhruba na planety, to je jedno. Dobrý. Jo, počkej, což je? Oni jsou tady? Byli tady, ne? Proč zase jede ta... Tohle zase jede sem. Dobře, korveta bude za 4 sekundy, za 3 sekundy, za 2, za 1. OK, máme korvetu, připojila se do naší flotily Void Skulkers, kterou bude Ludremex. Máme 100 military power, oni mají 150 military power. Kde je zase ta? Kde je ta nepřátelská? OK. Počkej, kde? Oni skáčou normálně snad systémem. To
ten neznámý tady prostor, oni musí skákat. Jak se dostanu domů? Jak se dostanu domů, kde jsem? Shit. To je trošku velký. Wow. OK. Počkej. Další mimozemšťani. Hele, nevím, zatím je asi nebudeme nějak provokovat. Nebudeme je provokovat, máme postavíno, jak probíhá výzkum probíhá, co máme dělat dál. Ten tutorial je takový spíš, že mi říká jednotlivé věci, ale neříká, hele, počkej, toho jsem prozkoumal už. Prozkoumal, tam nic není. Nikde tady nic není, než žádná planeta, no to je asi takový reálný, neobsahuje nic. Už to prozkoumat tohle z toho. Zatím postavíme další, musíme postavit další korvetu, protože máme, ta flotila je poměrně malá, jak vypadají ty lodě? Vypadají docela pěkně, hele. Dá se změnit jako barva na nich? Jaký editace? Nějaká editace tady by mohla být. No, to se podíváme pak. Kirill, Voice Calculus, Science. Jo, tady máme ty jednotlivé naše plavidla v podstatě, takže takový rychlo označování toho. Oh, takže jsme dokončili náš projekt a ty entity, se kterými jsme se setkali s naší flotilou nedávno, jsou nové strašlivé formy života, cože narychlo přezdívané vesmírné améby. Ty potvory jsou ve skutečnosti větší než průměrná kirillianská korveta. Vůbec by neuškodilo jednu z těchto monstrozit zbavit jejich mizérie pro vědu. OK, no tak jako myslím, že bychom to mohli udělat pro vědu. Issue special project for remote space and we expect our fleet to make short work of the creature. Situation log updated. Task with collecting and collating data relating to space amoebas. Tak, co je tohle z toho? Investigating beta menace, beta hrozba. Dnes je dvě věci najednou, OK. Máme další loď do naší Void Skulkers flotily. Klonol Gaklen, ty blahot. Máme už lodí, už máme 5 lodíček, tak to je super. Co jsme objevili? Oho, energy credits. Building a my station in orbit of the planet to acquire them. Takže dva tyhle ty orbity můžeme. Dva tyhle ty energy credity. Ještě prozkoumáme tyhle ty. Hyperion. Teplný obr Hyperion. Dobře. Faragulek. Kapitánem téhle lodi. Lorot Keldaren. Co pak tady máme? Oh! Nepřijde, to je Hyperion. Tady Helios. Zmrzlý svět. Tam nic není. Dobře. Pojedeme se podívat sem. Survey. Kolik máme prostředků? Máme docela dost prostředků. Já myslím, že můžeme postavit další lodě. Nebo můžeme možná, jak jsme na tom s výzkumem, ale zkusíme, jestli můžeme vyzkoumat i tohle z toho.
Jo, dobře. Takže tady mi to píše, že je zaneprázdněn speciálním projektem, což jsou améby. A můžeme dát engineering, defense platform. Budeme potřebovat obraný deep space outpost. This will enable construction of defensive deep space platforms far from gravity wells of a planetary body. Díky to budeme postavit defensivní platformy i mimo vlastně nějaký ty gravitační studny těch planet, měsíců a tak dále a tak dále. Wow, exoskeleton engineering facility, unlock platformy, že bychom udělali, to je takový, a zkusíme to, dobře. Můžeme všechny, dobře, můžeme všechny zaměstnat, to je dobrý vědět. To je jako sakra důležitý vědět. Kolik máme přídavků, to jsou minerály, to máme furt stejnou produkci, i když se nám zvýšila trošku náklady na údržbu lodi, ale to je v pohodě. Tak já myslím, že můžeme přidat trošku dvě korvety. Tak, dokončili jsme ty vesmírné améby a vesmírné améby, to jméno se ujalo jako v podstatě přezdívka za Xenotaxonomic Denominate, blablabla. To je moc složitý pro průměrného Kyriliana. jsou to osamělá zvířata. When left to their own devices. Jo, když je jako necháme bejt, tak nás asi nechají na pokoji. Oh, but this has been occupied by quasi independent flagella. Spawned by the amoeba. To je nějaká vědecká hatmatilka, tohle to nás nezajímá, ale to vedení Kyrillianského impéria Dominia nezajímá. Attacking objects, jasně, takže jsou to v podstatě živoucí organismy, celý lidi, jestli někdo viděl Farscape, tak jak ta loď byla jeden velký organismus, tak to je něco podobného, akorát tyhle jsou docela drsnější, agresivnější a umějí střílet. A dobře, there are potential application of the graceful patterns of circulation apartment. OK, můžeme možná i aplikovat něco trošku do našeho vojenství, ale zatím to necháme být takhle. Já myslím, že uděláme dvě flotily, respektive dvě flotily a každá po čtyřech korvetách. To by mohlo stačit, abychom je mohli tak nějak rozdělit. Narazili jsme na anomálii. Faragulek narazil na anomálii. Kde jsi, Faragulku? Tady jsi, Faragulek. A během průzkumu našeho domovského systému jsme narazili na něco, co neodpovídá našim prvotním poznatkům, které jsme prováděli z naší domovské planety. OK. Risk neúspěchu 0, level anomálie 1. Tumbleweed. Co je Tumbleweed? Dobře, tak to vyzkoumáme. Vyzkoumáme Tumbleweed. Inferno, to by mohlo být zajímavý. Tady jsou měsíce, nebo spíš asteroidy, tak ty jsou takový o ničem asi. Kolik máme minerálů? 150. Dobrý. Zatím necháme jednu flotilu po 7 lodích. Takhle to necháme zatím, to je v pohodě. Jak jsme na tom s vydátorskýma betameny, tohle se zkoumá, dobře. Můžeme něco stavět na té planetě, nebo dá se tady něco stavět? Change surface. OK. Povrch planety. Aha. OK, takže můžeme stavět něco podobně jako v civilizaci. Ameby. Spacebound life forms, which... Tianki. A to jsou ty tabetaminis, ne? Tianki, dorsal creatures capable of accessing lower dimensions of subspace. They roam the system rather easily through this semi-suscalin fleas. They graze on gases. They will rarely...
if ever attack, even when provoked, they can save. Dobře, takže tyhle se jenom vzácně zautočí, i když jsou třeba vyprovokováni, takže je můžeme v klidu ignorovat, to je super. Takže by si nám měl teďka zkoumat protokol. Dobře, abychom mohli kolonizovat další světy, pokud nějaký objevíme, který jsou obyvatelný. A to jsou tajemství Secret Doors, tam nebudem to překládat. The anomaly on top of it turned out to be natural geometrical přírodní geometrická formace. Skoro to vypadá jako nějaká značka zobrazující cestu dopředu nebo kupředu. Výborně. To jsou fakt zajímavé věci, které to úplně miliony informací, které na mě chrlí a já, tak jsme to prozkoumali. A žádný suroviny to nemá, to je docela zklamání teda. Půjdeme ještě prozkoumat tady Inferno. A myslím si, že s tímhle se zatím rozloučíme. Protože už 30 minut, ty bláho, dobře. A mám ke pocit, že mi dochází místo na disku hlavně. Takže máme tady konstrukční loď. To asi využijeme, zkusíme postavit něco tady. Tady jsme našli tohle z toho Energy Credit, což by se nám mohlo hodit, by nám to zvedlo energii. Koukám, že nám pěkně kleslo vzhledem k tomu, že jsme postavili spousta lidí, který zatím asi teda nepotřebujeme. Já jsem je postavil ze strachu, že na nás budou útočit i vesmírné améby, ale to by jenom bylo tak jako ukázka asi v rámci té hry, aby jsme věděli, jak na to. Takže jsem postavil zbytečně moc korvet, ale myslím si, že se nestratí. A admirál Ludremex je ještě bude schopen vést do bitvy někdy. Tak příště si něco postavíme, příště si zase spoustu věcí vyzkoumáme a prozkoumáme. Ale já vám prozatím děkuju moc za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.